Takže Jardo, dneska zase aukce pomůže dobrý věci. Jak se ti líbí ta myšlenka, jak se ti líbí dresy jako takový? Tak myšlenka je vždycky skvělá. Je strašně těžký takovouhle věc zorganizovat, lidi si to ani nedokážou představit, co to dá práze jenom zorganizovat takovouhle věc, ale samozřejmě je to pro dobrou věc, a což všichni samozřejmě dělají velice rádi. Je to super, no, vianočné dresy a trochu změna, ta aukcia je výborná věc, takže jsem rád, že ty peníze pojedou na dobrou věc. Tak dneska jsem určitě spokojený, jako co tady dneska padá za částky, to jsem až překvapený, protože to si pamatuju minule, tak to bylo hodně nižší, takže můžeme být všichni určitě spokojení. Strny, dneska máš za sebou dražbu, dres nebo ten výtěžek pomůže dobrý věci, jak se ti tohle líbí, ta myšlenka? Tak to je super, tak hlavně proto to je a je skvělé, že se vyberou pro dobrou věc peníze a už je to asi třetím rokem a je to pořád fajn. Jak se ti líbily ty dresy designové? Byly pěkné a přinesly nám štěstí, že jsme vyhráli ten zápas, takže všechno dobré. Jak ho hodnotíš ty, utekla ti o kousíček nula? A tak to není to nic víc, takže hlavně jsou 3 body a za to jsme vděční. Vánoční zápas si nehrál, ale sledoval si ho na střídačce. Jak jsi byl spokojený? Výhra samozřejmě, ale jak jsi byl spokojený se zápasem jako takový? Tak bylo to skvělý, bylo to nádherný, samozřejmě to bylo hodně lepší, protože jsme vyhráli, ale atmosféra byla skvělá. Myslím si, že na to, že začíná být zima, tak byla docela dobrá návštěva. Přes 4000, což si strašně moc vážíme a děkujeme divákům, kteří se přišli na dnešní zápas podívat. Kluci odvedli skvělý výkon, bojovný. Nesmíme zapomenout, že jsme nastupovali proti mužstvu, který má velké ambice a možná ambice vyhrát celou extraligu. Takže to je výborný výsledek a to, že jsme dokázali, neříkám snadno, ale že jsme dokázali jako jedli tým porazit doma, je skvělý. Fanouškům jsme dali vánoční dárek v podobě Petra Vampoly, ale pořád čekají na tvůj návrat. Už máš nějakou představu, kdy by to mohlo být? Tak abych byl úplně přesný, nebo přesně s datumem, to si netroufnu říct. Na jednu stranu jsem rád, že se vyhrává, že není na něj takový tlak, aby jsem se co nejrychleji vrátil a ještě jsem si to třeba někdy zhoršil. To by jsem vůbec nechtěl, takže tím, že se vyhrává, je to pro mě daleko jednodušší. A začínám si pomalu sám trénovat a věřím, že v nejbližších dnech si to vyzkouším a zkusil bych třeba 26. a nejsem si jistý.